Srdečně vás zdravím ze Šumavy, přímo z Modravy. A Vláďo, mám takový dotaz, víš, co si říká, že nejkrásnější pohled na svět je? Ze hřbetu koně. Ano, máš pravdu. A já si myslím, že by nám dneska vůbec nevadilo, když bychom se na ten svět podívali z tohoto krásného loveckého kočáru, který do koní zapřažen samozřejmě je. A víte co? Pojďme se podívat na takový den u koní na Šumavě. Přátelé a kamarádi, hned na úvod musím říct, že jsme s nadšením přijali pozvání pana Jiřího Drába na farmu, kde se stará o své tři koně, tedy abych byl přesnější, o dvě kobylky a jednoho koníčka. No jo, jenomže když máte takového koníčka, tak to musíte zapomenout na nějaký svůj volný čas. Takže žádný kino, pivíčko s kamarády, odpolední šlofíček, tenis či golfíček. To se musí makat. No a tak jsem se Jirky samozřejmě zeptal na všechnu tu práci a podle Jirky příjemné starosti, které jsou spojeny s chovem koní. Tak pojďte dál do maštale. Jirko, v kolik ráno stáváš ke koním? Teďko přes zimu je to v 6 hodin, v létě je to zhruba 5 a ta moje práce začíná tak, že dám každému jedny velký vidle sena, dostanou vodu, aby si to seno mohli smáčet, zhruba je to po ránu 30 litrů vody vypijou, pak vykydám, vyvezu hnůj, nakonec jim dám oves a odcházím já na snídani. No tak fajn, tak si to všechno ukážeme, předvedeme a pustíme se společně do díla. To bude raz, dva, hotový. Pokud si to dobře pamatuji, to jsou ty jedny velký vidle sena k snídani. No jo, no, bereme to zodpovědně, se nedá nic dělat, teď za chviličku si to vyzkoušíme úplně sami. A už baští a už si pochutnává kobylka jedna. A právě přichází okamžik pravdy a během toho, co my se budeme učit obsluhovat vidle, pojďme si poslechnout Jirku, který nám poví o tom, jak vlastně vznikl ten nápad. Bylo to tak, že jsme s otcem chtěli přikoupit k našemu jezdeckému koni dalšího. Rozhodnutí padlo na tažného koně. Byl nám doporučený chov manželů Svobodových z Orlických hor, takže tam jsem koně koupil a při té příležitosti jsem měl možnost vidět mistra Evropy, jak s tažným koním pracuje a ta souhra, to mě tak nadchlo, že jsem se tomu začal věnovat dál, začal jsem u nich studovat, ale jinak ty kořeny pravděpodobně byly už u mýho pradědy, byl knížecím hlídačem na zámku Konopiště, neboli Běřic, který dozoroval na práci poddaných a tam pravděpodobně a možná ještě před ním vznikalo to příjmení Dráb. A ježiš, no tak to doufám, že se Jirka jako Dráb nebude chovat i na své farmě. Slyšel jsi to, Vláďo, jo? Tak se pěkně snaž, vždyť na tom nemůže být nic složitýho. Možná by mě zajímalo, jak vlastně kůň dlouho snídá, jak mu vlastně, dejme tomu, ta kupka sena vydrží. Ta kupa sena, co já dávám i s tím ovsem, když to vedu, tak je zhruba na hodinu a půl až dvě hodiny, protože potřebuje trochu taky na zažití. No a jinak taková zajímavost, kůň, kdyby na to přišlo, může snídat po celý den, protože z celého toho cyklu 24 hodin on je schopen 20 hodin přijímat potravu. Ježíš, to by se mi líbilo. No, nevím. Jistě uznáte, že každý civilizovaný tvor po své snídani po sobě také pěkně uklidí. No a to bohužel zbylo na nás. Jirka nás honil po dvorku sem a tam a ještě tady tu hromádku a no dřeli jsme jako ty koně. Ovšem, tak to musí být, to vám potvrdí každý sedlák. Nejdříve je třeba se postarat o dobytek, který v tomto případě o koně, no a teprve tak má člověk právo na sebe. Takže nejdřív koně, pak člověk, je to tak? Je to tak a není to z mý hlavy, už je to dávno, kdy to tak ty staří hospodáři dělali a je to proto, že mezi tím, co koně snídají, tak si ten člověk dá snídani a pak jsou všichni v pohodě a můžou jít pracovat. Jo, práce, tu my milujeme. Třeba takovej Vláďa, ten se na ní vydrží hodiny dívat. To naše zděšení ve tváři nebylo způsobeno tím, jakože bychom se nějak štítili tohoto momentu, kdy se v maštali potřebuje pořádně uklidit, ale jen abychom to hlavně zvládli. To víte, to je velká zodpovědnost. Vykydat to neumí jen tak někdo. Ale kam zmizel ten Vláďa? No nic, tak já se do toho pustím sám.
Je vidět, že kobylkám kulturní prostředí prospívá, no a já musím říct, že s mojí prací je Jirka poměrně spokojen. Docela. Schválně si tipněte, kolik koleček denně musí Jirka vyvést po třech koníčcích. No jak on sám říká, někdy je to 5, no a někdy, třeba dneska, i 20. Tak Vládíku, pořádně se snaž, ať to máme rychle hotový. Jo jo, ty znám. Uf, řeknu vám, to byla fuška, ale už to máme za sebou, teď už jenom pravidelná dávka ovsa, ať mají kobylky ty správné živiny, no a hned poté se pustíme do postrojování, tak šup vedle do maštele, tam si vše, co budeme potřebovat, představíme. Ano, to zná každý ženatý chlap, většinou žel komoutu. Tohle je taková pracovní verze, která je vystužená kovovýma páskama, aby vydržel. Chomoutu je chomoutová poduška, aby se ten kůň neotlačil a když se potí, aby to sálo. Po chomoutu se dává postroj kočárový a tažný pracovní s podocasníkem a rolničky jsou tam z toho důvodu, když jezdíme v sněhu, tak aby ten kůň byl slyšet. Takže co dál potřebujeme, jsou ohlávky s udidlama a opratě. Všechny postroje, o kterých jsme si povídali a které budeme potřebovat, je třeba si venku připravit. A tady už je Jurášek, to je nejmladší koníček. Ten bohužel zatím ještě nepracuje, ten se to učí, tak toho propustíme tady do ohrady. Váhy šoupneme zatím stranou, ty budeme pak potřebovat. A tady nás čeká další seznámení, takže prosím, to je Carmen. Krásná, zkušená kobylka, která vše bravurně zvládá. A třetí kobylka, se kterou se seznámíme, je Uganda. Jirka ji zkráceně říká Ugi. Předtím, než začneme na kobylky dávat postroje, musíme je pořádně očistit. Vždycky jsem chtěl být kadeřníkem. Obě kobylky jsme úspěšně zapřáhli do kočáru, no a nic nám nebrání v tom, abychom se vydali na projížďku. Během té samozřejmě Jirku vyspovídáme, abychom se dozvěděli vše o jeho koníčcích. Jirko, co to je za krásný kočár? Takže tohle je lovecká brička vagoneta a proto vlastně vzadu sedíte bokem, aby ti páni, když dřív jezdili lovit, nestříjeli přes koně, tak pálili do boku. Ty tím teď vozíš turisty, o to je asi velký zájem, co? Je to pravda, o svezení je velký zájem a jezdíme kočárem, když je počasí a případně, když napadne sníh, máme saně, jezdíme saněma. Ještě by mě zajímalo, ty v podstatě koně používáš na práci v lese a teď k tahání vlastně kočáru, vození turistů. Je to pro ty koně za odměnu, anebo je to pro ně taky práce? Je to pro ně práce. Jo, v tom lese je to práce spíš fyzická. Jo, tady na kočáru sice mají kola, tahnou nějakou váhu, ale je to lehčí, ale je to pro ně práce spíš psychická. Jo, že stojí, musí se jít několikrát stejná trasa, takže je to práce. No slyšela jsi toho, co to ten Jirka povídá, teď mě to docela baví. No a to ještě neviděli, jak opravdu pracujeme. Se podívejte, jak to ten Jirka s námi umí. Proč za nás tak tahá, že ho šlehnu tím ocasem. A uvaž to pořádně, Jirko, ne jako posledně. No zaber Ugi, přeci to nebudu tahat sama. Jsem rád, že máme příležitost tady na Šumavě fungovat. Jsme součástí projektu, který se jmenuje Návrat koní na Šumavu.
a je to díky tomu, že pan ředitel pochopil myšlenku, že v Národním parku není úplně nejlepší, aby pracovali jenom těžký stroje, ale že nejšetrnější metoda při práci v lese jsou koně, no, nedochází takřka k žádnému narušení, k minimálnímu narušení země. A taková přidaná hodnota je, že ten stát má zájem uchovat ten genofond svých národních plemen a je logické, že v Národním parku by měli pracovat národní český koně. Je vás tady dost na Šumavě? Nebo si sám? Je nás tady dost málo zatím. Jsme tady 4 celkem v Národním parku a snad to bude mít vzrůstající tendenci, protože uplatnění pro koně je tady opravdu strašně moc. Když ty kobylky takhle pozorujeme při práci, mě by hrozně zajímalo, jak je možné, že dokážou dát ty klády třeba o 30, 20 nebo i o 5 cm přesně, aby ta zadní hrana těch klád byla stejně. V podstatě jako by to začelení nevyčnívalo třeba víc než o krabičku sirek. Hold, asi to chce cvik a dobrý koně, že je to tak, Jirko? Takže jak jste se dívali na to začelení, tak tam úplně největší souhra nastává v momentě, kdy ten kůň už chápe, o co jde povelem dí krok a jenom se do toho opře, do toho chomoutu a opravdu tu kládu postrčí třeba jenom o 1 až 2 cm. No vida, to je jasný důkaz toho, že kůň je prostě inteligentní zvíře. Můžu ti říct, Jirko, že když jsem tě teď pozoroval, mi se to strašně líbí. Prostě taková šetrná práce k té přírodě, ale napadá mě, je to vlastně i ekonomický? To je důležitá otázka a já říkám ano, je to ekonomický, dá se tím dobře vydělat, jo, pokud jsou k tomu vytvořeny podmínky. Jo, tady v parku ty podmínky se vytváří, takže jde to. Jo, samozřejmě pak záleží taky na terénu, ve kterém se pracuje. My jsme dělali ukázku, jo, na rovině, to je školní terén, tam je to pohodička, jindy jsou zase větší kopce, bažiny a tak dále, tam už je to horší. Po celý den jsme sledovali Jirku i jeho 2 kobylky při práci, no a nastal čas, aby hlavní hrdinové našeho filmu, tedy Jura, Uganda a Carmen, šli spinkat. Ty si to zaslouží, ty už mají odpracováno. No a vzhledem k tomu, že na farmě budeme přespávat asi i my s Vláďou, tak my si to musíme taky pěkně odmakat. No to víte, no, to musíte nakrmit, napojit, podestlat, podrbat, kopita a podkovy zkontrolovat, třeba i nějakou pohádku na dobrou noc, ale hlavně poděkovat za to, že jsme mohli strávit tak báječný den s báječným člověkem, který to se svými svěřenci opravdu umí. Tak až Jirku a jeho koníky potkáte na Šumavě, pozdravujte je od nás a teď už dobrou noc!